Takže čau a vítejte po týdnu zpátky na Potítku, kde dneska zůstaneme ve Francii, akorát se posuneme v čase o několik století dopředu po Molièrovi a podíváme se na dílo francouzského filozofa a spisovatele Albera Camuse. Hnedka na začátek ujasním, hledal jsem si to a skutečně se to vyslovuje Camus v prvním pádě, ale Camuse ve druhém pádě. Mě by to nenapadlo samotného, ale je to tak podle pravidel českého jazyka. Přímo tam je použitý jako příklad právě Albert Camus. Takže byl to v první řadě filozof, i když takový netradiční. Netradiční už tím, že sám sebe odmítal nazývat filozofem, ale prostě psal filozofické texty a i jeho literární dílo je hodně filozofické, takže můžeme úplně klidně říct, že to byl filozof. Ale byl takový netradiční filozof. Když si vezmete většinu slavných filozofů z dějin, jako byl Pascal, Leopardi, Schopenhauer, tak to byly většinou takový podivíni, kteří měli většinou nějak, byli velice nespolečenští a divně vypadali a měli neúspěch u žen. Ale Albert Camus byl pravý opak. Byl to vlastně playboy, byl to fešák, sportovec velký, v mládí hrál závodně fotbal, dokonce potom v dospělosti i fotil, je vlastně dělal modela pro nějaké prestižní módní magazíny a tak podobně. Dan vám tam určitě dá fotku. Zajímavé je, narodil se tuším, že 1913 nebo tak nějak v Alžírsku, ale byl to Francouz, jo, protože Alžírsko, jak asi víte, byla dlouho alžírská kolonie. Alžírsko byla alžírská kolonie? Alžírsko byla samozřejmě francouzská kolonie, proto mají dneska tolik dobrých fotbalistů Francouzi. Prošel takovým klasickým vývojem názorovým. Jako mladík ještě jako každý slušný člověk byl komunista, ale když se stárnul, tak jako každý slušný člověk ten komunismus opustil, protože si uvědomil, že je to svinstvo. Potom vlastně na začátku války byl tuším nějak vypovězený snad i z Alžírska a přesunul se do Francie, kde jako každý slušný člověk se zapojil do odboje proti nacismu. I když ne, že by nějak bojoval se zbraněmi v ruce, ale vydával nějaké ilegální tiskoviny, což hádám, by mu vyneslo minimálně koncentrační tábor, kdyby ho chytli, spíš něco horšího. A potom ještě později trošku koketoval s anarchismem, ale tohle není zas tak důležité. A taky, co byste asi měli vědět, tuším, že v roce 1957 získal Nobelovu cenu. Takže vlastně pár let po Hemingwayovi, o kterém jsme mluvili nedávno. A co je zajímavé, byl druhý nejmladší laureát Nobelovy ceny. A zemřel v roce 1960 tragicky při autonehodě. A je to o to tragičtější, že on vlastně chtěl původně jet vlakem a našli se na jeho mrtvém těle ještě lístky na ten vlak, ale na poslední chvíli si to rozmyslel. A dneska máme mluvit o Cizincovi, což je jeho nejznámější literární dílo. Možná More je známější, to nevadí. Prostě ale Cizinec se v těch maturitních seznamech objevuje častěji. Ale obávám se, že tohle video bude dlouhé, protože potřebujeme se nejdřív ujasnit řadu věcí. Cizinec vznikl v roce 1942. Mimochodem pro řadu mladých Francouzů je vlastně četba Cizince pokládaná za takový nějaký rituál dospělosti, protože se tam řeší hlavně témata, která člověk začíná plně si uvědomovat až někde na prahu puberty a dospělosti, někde v těch 16-17 letech. Takže pokud třeba náhodou jste v tomhle věku, tak můžete zkusit, jak se vám bude Cizinec líbit a ověřit si tím vlastní dospělost. Tak. A všude se píše, že ta kniha znamenala pro něj okamžitý úspěch, to není pravda, jo? Kdybyste to někde viděli, tak to smažte. Ze začátku to byla tak průměrná knížka, prodalo se asi 4000 výtisků, což je slabota. A až později se stala populární. A to taky bylo dané tím, že roku 1942 měli lidi dost jiné starosti než číst knížky, že? Ale ještě než se dostaneme teda k Cizincovi, tak si musíme nejdřív vysvětlit bohužel i Camusovo. Vážně Camusovo, je to tak v příručce českého jazyka. Camusovo dílo filozofické, aspoň částečně. A uděláme to prostřednictvím eseje, která se jmenuje Mýtus o Sisyfovi. A ta vyšla vlastně zároveň s Cizincem, taky v roce 1942. A on tedy formuluje Camus svoji filozofii, které se dávají různá jména. Buď filozofie absurdity, nebo taky se mluví někdy o ateistickém existencialismu. Takže už z tohohle názvu absurdita, ateismus, vyplývá, kam to asi bude směřovat. Nebo taky ten existencialismus. No. Tato esej začíná slavnou větou, cituji, základní otázkou, kterou by se měla zabývat filozofie, je sebevražda. Což je dost neobvyklý začátek filozofické studie, že? On vlastně říká, že nezná nikoho, kdo by třeba zemřel za pravdu. Protože třeba i Galileo nakonec odvolal. Ale za to říká, že zná spoustu lidí, kteří zemřeli, protože si uvědomili absurditu vlastní existence.
On tady vychází z takové té situace, je to ateistický existencialismus nebo absurdní filozofie, takže on byl očividně ateista. A když jste ateista, tak právě někdy kolem toho 15. 16. roku života přijde taková ta chvíle, kdy si naplno uvědomíte vlastně absurditu vlastního osudu. Totiž, že zkrátka my celý život se jenom plazíme k smrti a až umřeme, tak tady po nás nic nezůstane a jako všechny věci, které jsme kdy dělali, byly vlastně marné. A do toho my vidíme, ze znalostí už moderní vědy, že vlastně jak je naše postavení ve vesmíru. Ta absurdita naší existence se neohraničuje jenom na jednoho individuálního člověka, ale my žijeme na kusu kamene, v naprosto zapadlé sluneční soustavě, v jedné naprosto nedůležité galaxii. A navíc ta galaxie, nebo takhle naše sluneční soustava, že jo, tu pohltí slunce, a co je ještě horší, dokonce i naše galaxie zanikne, protože za nějaké 4 miliardy let nás pohltí galaxie Andromedy, že je Mléčnou dráhu. Mimochodem na YouTube je odpočítávadlo, countdown. 4 miliardy let, sice to odpočítává dost pomalu, ale jednou se to stane. A zároveň tady taky říká Kami, že existuje velký paradox našich životů, totiž že my se neustále upínáme k budoucnosti. My furt plánujeme, co bude příště a příště bude líp a ráno moudřejší večera, ale přitom pro nás vlastně každý den, následující den znamená, že jsme blíž k tomu zániku naprostému. No a on právě říká, že naznačuje, ale potom to vyvrátí, že sebevražda zní jako docela dobré řešení, protože jaký má smysl vést naprosto absurdní a zbytečnou existenci. A to je moc jednoduché, že? Kdyby ta jeho filozofie vypadala takhle. Takže on v další kapitole se posune k tématu takzvaně absurdního člověka. No? A kde říká, že absurdní člověk je někdo, kdo se naprosto vzdá naděje. A to je nějaké východisko k tomu, jak vést nějaký smysluplný život v tom absurdním světě, ve kterém my žijeme. To, že se vzdá naděje, tak mu umožní, aby začal nějakou revoltu. Jo, takže on říká, že absurdní člověk má sice pozbyt veškerou naději, ale má revoltovat proti absurditě toho světa. A on jako klasický případ absurdního člověka třeba uvádí Dona Juana, tuším, že je toho slavného sukničkáře, který se zřekl etiky a morálky, ale zároveň si šel za svým. Šel proti pravidlům společnosti a uvědomoval si, že to, co dělá, je zbytečné, ale žil, jak žil a bylo to v pořádku. A udává i další případy, jako cestovatele nebo dobyvatele. Říkal jsem, že ta esej začíná teda úvahou o sebevraždě, ale on to potom rozšíří dál a začne mluvit ne doslova o sebevraždě jako o suicidě, ale o takzvané filozofické sebevraždě. A tady on odkazuje ke starším filozofům a říká, že oni spáchali filozofickou sebevraždu tím, že nakonec, aby se nějak dokázali vymanit z té absurdity života a z toho pocitu, že vlastně všechno, co děláme, je zbytečné, tak oni našli řešení prostě v Bohu. Ať už to byli přímo teisti nebo deisti, nebo buď teda věřili v nějakého boha, konkrétně křesťanského, nebo prostě věřili v nějakou vyšší moc, kterou my nedovedeme poznat. A tomuhle Kami říká, filozofická sebevražda. Protože on jako zarytý ateista, on nemůže přijmout to, že někdo jiný, nějaký velký filozof, přijal víru v Boha. Protože to je naprosto proti veškeré logice. Aspoň z jeho pohledu. Jo, protože on jako říká, že i kdyby Bůh takhle, že Bůh neexistuje a že to je dobře. A že on nechce, aby byl nějaký posmrtný život. A tady to, co řeknu, tak není přímo Kamisův výrok, ale hodně to z něj vychází. On tam totiž říká to Hitchens, to nevadí. Že pro nás ateisty platí to, že, cituju, že jednoho dne někdo přijde, poklepe nám na rameno a řekne, no, party pokračuje, ale ty musíš odejít. No ale pro křesťany nebo pro jiné vlastně národy knihy, pro židy nebo pro islám, tak tam on říká, že jednoho dne někdo přijde a řekne, party pokračuje a ty tu musíš zůstat navždy a bavit se. A on říká, že vlastně ta první možnost je mu milejší. No. Takže i proto teda vlastně nazývá nějaký příklon k vyšším mocím filozofickou sebevraždou. No a poslední kapitola je o Sisyfovi. Že asi víte, kdo byl Sisyfos, nešťastný král z antických příběhů, který jako trest od bohu musí na věky vlastně valit těžký kámen do kopce a vždycky, když už je skoro nahoře, tak ten kámen mu sklouzne a on musí začít znova. No a tady to Kami celé obrací. A on říká, že ano, Sisyfos je taky tak svého druhu absurdní člověk, protože si uvědomuje, že to, co dělá, je zbytečné, ale přesto vždycky najde sílu v tom pokračovat.
Protože Camus nakonec říká, že ano, náš život je absurdní, ale sebevražda není řešením. My musíme prostě pokračovat, i když víme, že to nemá žádný smysl. A to samé dělá Sisyfos. A takže on nakonec opět slavnou větu, budu parafrázovat, uzavírá Camus mýtus o Sisyfovi. Musíme si představit, že Sisyfos je ve své práci šťastný. Nebo při své práci šťastný. Takže co si z tohohle odnes? Především toho absurdního člověka, který nemá naději, ale rozhodne se, že prostě nebude hrát podle pravidel a povede si nějaký ten svůj rebelský život. A jinak samozřejmě, když říkám, že mi nemáte věřit, pokud mluvím o filozofii, tak mi nevěřte dvojnásobně. Já zkrátka nejsem školný filozof, jenom to vykládám svým prostým venkovským rozumem, jak jsem to pochopil. Tak, a ještě když teda mluvíme o Camusovi, tak je celkem zásadní problém, kam ho zařadit. Protože v jeho díle nacházíme jako úplně očividné stopy existencialismu. Že existencialismus hodně pracuje s tím pojmem jako vržení do světa. Že se nás někdo neptá, kde se chceme narodit a komu se chceme narodit. Ale prostě nás hodí do nějaké situace, ať už jsme prostě bohatý Američan nebo nějaký chudák v Africe, který stejně do 5 let zemře na malárii. Ale my jsme do té situace vržení, bez vlastní volby a bez vlastního souhlasu, ale přesto si s ní musíme nějak poradit. A tohle zkrátka v Camusově díle je úplně očividné. Jo. Ale problém je, on sám jako odmítal se nazývat existencialistou. A jestli si pamatujete, co jsem říkal o Kafkovi, tak existencialističtí filozofové, oni mají takovou nepěknou vlastnost, že se totiž snaží si převlastnit kdekoho. Jo. Takže Sartre a ostatní klasičtí existencialisti, kteří se tak nazývali, tak oni si schrábli pod sebe Dostojevského, schrábli pod sebe Kafku. A když chcete, tak vy najdete prostě existencialismus i v Máchově Máji. Tam je úplně očividný, že? A já se obávám, že jako nazývat Camuse existencialistou, že to není úplně správně. Protože když on sám to nechtěl, tak bychom to asi neměli dělat. Ale na druhou stranu ty prvky existencialismu jsou u něj přítomné, takže já fakt nevím, jak se s tímhle poradit. A mohli bychom vlastně zavolat našemu známému filozofovi Michalovi, kterého znáte určitě z našich podcastů nebo z dílů o Dantově komedii. On bude určitě vědět. Pejchl. Michale, slyšíš mě? Ano, slyším tě, Davide. Ale měl bych tě upozornit, že tento hovor je monitorovaný, jo, podle zákona. Nahráváme potítko. Dobře. To je skvělý. Ale mám pro tebe takovou filozofickou otázku. Ale to mě zajímá. Existuje Bůh? Teď jsem tě velmi špatně slyšel, můžeš mi to prosím zopakovat? Existuje Bůh? Já myslím, že máš prst na mikrofonu, ale něco existuje. To pak vystřihneme, takže znova. Existuje Bůh? Já si myslím osobně, že Bůh neexistuje, ale záleží, z kterého filozofického hlediska se na to díváš. Okay. Hele, to byl jenom humor, ale hele to, přemýšlím, jestli můžeme u Albera Camuse říct, že to je existencialista, když on sám to odmítal. Já si myslím, že určitě můžem. A existuje proto jeden velmi důležitý důvod. Myslím si, že existencialisti obecně se prostě obrátili k tomu, k lidské existenci vůbec a k tomu, jestli má nějaký význam a proč vůbec je a jak vůbec se člověk potýká vlastně ve svém životě, jak se potýká se světem. Ono to zní hrozně obecně, jo, ale pořád je to jako existencialistický v tom, že člověk nějak, že jo, zápasí s těma nástrahama života a přemýšlí o tom, jestli vůbec má smysl žít a tak podobně. A myslím si, že Camus do toho přesně zapadá. A nevystačíme si s tou jeho filozofií absurdna? Jako škatulkovou o sobě? Jako teoreticky jo, ale tak myslím si, že to je praktický hledisko. Když si myslím, že se Sartrem se prostě řadí mezi existencialisty, tak myslím si, že to dává smysl. Já vím, že tam jsou odlišnosti, ale prostě abys mohl říct o každýho, že se určitým způsobem odlišuje od té škatulky, do který je vlastně darovaný. No a ten argument, že on to odmítal, to je Kant, nebo kdo říkal, že to je instrumentalizace toho člověka, ne? Že to je neetický. Že bychom nemohli dělat. To může říct, no, že je to neetický, ale jo, a já vím, no, že on to odmítal sám a že jako blbý ho tam spát, ale tak Sartre taky odmítal, že by byl existencialista, co vím. Takže myslím si, že
že za ně musí vypovídat ty prvky, které se reálně vyskytují v jejich díle. Že? To, že on prostě z nějakého důvodu tam nechtěl být řazený, neznamená, že prostě se to dílo nevyznačuje prostě těma rysama. Ok, tak asi teda budeme tvrdit, že to byl existencialista. Hele, díky, Pagouši. Budeš v televizi? Čus. Jak to vypnu? Tak jste to slyšeli, no, tak to byl existencialista. I když já mám pořád o tom pochybnosti, ale tohle už je fakt záležitost spíš asi etiky, než čehokoliv jiného. No tak ale už asi, myslím, čtvrt hodiny jsme strávili jenom Kamisem filozofem, takže bychom se už měli konečně dostat k dílu Cizinec. Jo, ale on byl nezbytné vyložit ten mýtus o Sisyfovi, protože jinak k cizinci bychom těžko hledali klíč. Bychom. Tak, děj proletím. Mimochodem opět není důvod to nečíst, protože ta knížka je krátká. Je trošku delší než třeba Stařica moře, vychází asi na 4 hodiny rychlé četby, ale to zvládnete. A je to namluvené na YouTube anglicky i česky, takže si to můžete pustit jako audioknihu. Tak, takže děj. Tady zase narazíme na to, že já mám příšernou francouzštinu. Ten hlavní hrdina se jmenuje něco jako Marcel, takže já budu říkat Marcel, jo, abych si to usnadnil. No, takže protagonista, hrdina Marcel, podobně jako byl Kami, tak on je vlastně Francouz, který žije v Alžírsku. Je takový zvláštní člověk. On vlastně skoro nemá žádné emoce a všechno je mu jedno, je takový apatický. A vlastně hnedka na začátku knížky zjistíme, že mu zemřela matka. A on teda jede na její pohřeb, ale hlavní starost mu dělá, jestli na něj kvůli tomu nebude naštvaný šéf v práci, že si vzal dovolenou. A na tom pohřbu potom neukáže žádné emoce a jako nebrečí, ale ještě na dýr rakví vlastně kouří cigaretu a pije kafe, což bylo považované za nevhodné v té době a dneska asi to je také nevhodné. Dneska možná ještě víc. No. A zároveň hnedka druhý den po tom pohřbu potká kolegyně z práce bývalou, která se jmenuje Marie. Opět asi by se mělo číst Marie, ale v mém případě budou Marcel a Marie. A hnedka den po matčině pohřbu vlastně ji pozve na rande, jdou do kina na film a mají se hezky a stanou se z nich později milenci. Tak. A potom opět ten děj se posouvá, jsou tam i některé další postavy, které jsou důležité, ale já ten děj fakt jenom prolítám, aby jsme věděli ty kontury toho děje, takže dalšími postavami se teďka ani nemusím zabývat. A potom jdou spolu na pláž, ještě s jedním kamarádem, a tam nastane vlastně zvrat té knížky, zásadní situace, kde oni se tam dostanou do potyčky za skupinou Arabů. Mimochodem Arabové tam nemají žádná jména, oni jsou to vždycky jenom Arabové. Jo, takže tam tím se nejspíš vyjadřuje nějaká ta vzdálenost mezi těmi francouzskými Alžířany a mezi vlastně aboriginci, mezi těmi rodilými Alžířany, mezi Araby. A oni spolu mají spory, už předtím spolu měli spory z důvodu, které si přečtete v té knižce. A dojde k situaci, že ten Marcel vlastně opustí ty své kamarády a jde se schovat do stínu a tam potká jednoho toho Araba. A oni se nemají rádi a Arab na ně vytáhne nůž a Marcel ho zastřelí. Střelí ho jednou, pak počká a pak ho ještě střelí čtyřikrát. No a teďka on se samozřejmě dostane do vězení, ale ta situace pro něj nevypadá zas tak špatně. Protože zaprvé on byl Francouz a ten zastřelený byl Arab. Jo, oni prostě mají přece jenom trošku horší práva, ty vlastně původní obyvatelé kolonií. A zároveň on to může solidně uhrát na to vlastně, že to byla vlastně zabití v sebeobraně. Protože on na něj šel s nožem, takže on ho zastřelil, takže asi můžeme předpokládat, že dostane nějaký trest, ale ne kdo ví jak vysoký. Jo, a má právníka, který mu vlastně říká, že se asi nemusí obávat, že z toho vyvázne s pár lety vězení. No jenže pak začne soud a pro Marcela jde to s ním z kopce. Protože ten vlastně žalobce hraje tu svoji hru velice dobře a on se snaží vykreslit Marcela jako člověka, který je chladnokrevný a nelituje toho svého činu. A to je všechno pravda mimochodem. Jak jsem říkal, Marcel je chladnokrevný naprosto. Jemu je ne jedno, že mu zemřela matka, ale zase ho to zároveň nějak netrápí. Měl je rád, ale nedělá z toho drama. A jako vrcholná scéna Cizince je asi ve chvíli, kdy za ním přijde Marie, ještě před tím začením a zeptá se ho, jestli by si ji nevzal za ženu. On řekne, asi jo, mě to nevadí. A pak řekne, a miluješ mě aspoň? No, nemiluju, ale to je jedno, to nehraje žádnou roli. No. A takže on takhle prostě reaguje, on jen... Fakt je to takový člověk víceméně bez emocí. A tohle použije proti němu vlastně ten žalobce při tom soudu. A
on opět má trošku pravdu, ten žalobce. A on na něj začne vytahovat tyhle věci, jakože nesmutněl na pohřbu vlastní matky, že kouřil na dej rakví, že hnedka po jejím pohřbu šel na rande. A zároveň, taky co je důležité, on ten Marcel vystřelil poprvé, pak počkal a pak vystřelil ještě čtyřikrát. Takže kdyby ho prostě jenom střelil, tak je to něco jiného, než když potom si ještě počkal a už to vlastně byla, že poprava, protože ten Arab se válel skrvavený na zemi. A tohle rozhodně udělat nemusel. No a přes všechny tyhle ty přitěžující okolnosti, které jsou všechny pravdivé mimochodem, ten Marcel ho střelil tolikrát, jenom protože prostě se mu líbil ten pocit do někoho střílet, jo. A tady přesto, že ten jeho případ na začátku vypadal jako, že to nebude žádné velké drama, tak Marcel je odsouzený k smrti. A vlastně v závěrečné části knihy on už jenom čeká na popravu a začíná opět to existenciální drama toho člověka, který přemítá o smyslu své existence. Ale jemu to pořád je tak nějak jedno. On je tak nějak smířený s tím svým osudem, když za ním přijde kaplan, nebo jak se tomu říká, tak ho pošle do háje, vlastně pohádají se spolu. A mimochodem, aby vás pak učitelé na tom nenachytali, on to nekončí jeho popravou. Protože my nevíme vlastně, jestli ho vážně popraví, protože on, že ho podá nějaké to odvolání nebo žádost o milost a z toho textu vyplývá, že je velice vysoká šance, že je dostane. Opět máme Francouze, který zastřelil Araba. Jo? Takže my vůbec nevíme, jak to s ním nakonec skončí, ale přesto poslední stránka knihy, vlastně Marcel, už smířený, si řekne, že jediné, co si přeje, je, aby na tu popravu přišlo hodně lidí a přivítali ho nějakým tím nenávistným křikem, nebo jak přesně to tam stojí. Jo. A teďka, teda jak my si můžeme cizince vyložit? Jsou dvě základní metody interpretace. Je samozřejmě spousta, ale dvě, které považuji za nejvíce pravděpodobné. První je pravděpodobná proto, že odpovídá autorskému záměru. Jo, protože Camus napsal, cituju, cizinec je příběh o člověku, který odmítl hrát podle pravidel společnosti. Příběh hrdiny, absurdního člověka. No. Takže vidíte, že podle Camuse za prvé Marcel je hrdina a za druhé je absurdní člověk. A proto jsem zmiňoval mýtus o Sisyfovi, protože pro Camuse ten absurdní člověk je vlastně řešení té naší absurdní situace. Že my máme dělat to, přesně to, co dělá Marcel. Za prvé vzdát se naděje, to on dělá v tom vězení, on je naprosto smířený s tou popravou a vlastně se těší, ale zároveň udělat revoltu, jo, bojovat proti tomu osudu nebo proti té společnosti. To on taky dělá. On kdyby chtěl, tak může u soudu prostě předstírat, že ho to strašně mrzí, že toho Araba zabil a hrát hru, jo, a ono by mu to nejspíš prošlo a vyvázl by z toho se zdravou koží, ale on vlastně se vzepře. Takže z tohohle úhlu pohledu my můžeme přistoupit na tu Camusovu interpretaci, že Marcel je vlastně hrdina, absurdní člověk. A jsou tam proto i jiné indicie, jo? Protože ten soud je hodně absurdní, zvrácený. Jo? Oni soudí jeho činy, oni soudí jeho charakter. A ten Marcel říká, ale kdo oni jsou, aby mě soudili? Aby mě soudili, protože jsem nebrečel na pohřbu vlastní matky. Jo? Mimochodem, Marcel není dobrý člověk, jo? Tohle bychom si měli ujasnit. A pokud se to četli, tak to víte. On je prostě parchant a dělá špatné věci. I kromě dělá i jiné věci, než které jsem zmínil. Vlastně horší. Že kamarádovi Raymondovi pomůže vlastně přepravit past na jeho přítelkyni, kde on vlastně plánuje ji vlastně fyzicky zneužít a tak dál. Jo, takže on dělá fakt špatné věci. Ne, protože by byl vyloženě zlý, ale protože mu všechno jedno. On vždycky to komentuje, vlastně ten ich formový vypravěč nějak, a řekl jsem si, proč ne. Tak. A proč jsem o tom vlastně mluvil? Jo, takže ten soud je absurdní, už protože, ano, oni nesoudí jeho činy, ale soudí jeho charakter. A v mnoha ohledech ten soud nám třeba může připomínat Kafkův proces, jo, a další tyhle věci. Takže tohle by byla jedna interpretace. Ale pak je tady ještě druhá interpretace, která mi přijde, že taky má něco do sebe. Totiž opět teďka už se posunu trošku do současnosti a já nevím, jestli třeba na YouTube občas si pouštíte nějaké debaty akademické, ale já jsem teďka minulý týden byl nemocný, takže jsem ležel v posteli, akorát jsem poslouchal různé přednášky nebo diskuze z Ameriky nebo z Anglie a narazil jsem na jednu věc, kde vlastně debatují spolu vědci a teologové o tom, jestli existuje Bůh. Proto jsem se na to mimochodem předtím Michal zeptal, jenom jako vtip. A to je naprosto fascinující, jestli umíte anglicky, jak si to puste.
Protože tam vždycky máte nějakého vědce ateistu a nějakého teologa nebo kněze, ať už rabína nebo křesťanského katolického kněze. A oni vždycky vlastně argumentují pro a proti existenci Boha. A já se svým malým mozečkem, jako vždycky, když mluví jedna strana, tak já si říkám, jo, tohle všechno je pravda. Ale pak mluví druhá strana a říkám, tohle všechno je taky pravda. No. A samozřejmě dnešní teologie není včerejší. Ty teologie vy byste neutáhli na to, že Boha nikdo neviděl a proto existuje, nebo že mentálně postižené děti s rakovinou, takže proto Bůh neexistuje. Na všechno tohle oni mají velice racionální odpověď. Ale vždycky mě přišel nejslabší bod jejich argumentace ten, že pokud neexistuje Bůh, tak my nemůžeme zjistit, odkud se vzala nějaká morálka naše. A mně přijde, že tohle jako vůbec není argument. Jako proč morálku ospravedlňovat existencí Boha. Že jako teď je tolik morálních lidí, kteří jsou ateisti. Ale na druhou stranu, Marcel je přesně taková postava, která jim vlastně dává za pravdu těm teologům. On, protože nevěří v Boha, tak ani nemá důvod mít nějakou morálku. On se nemusí bát nějakého věčného zatracení, nějakého, že bude na věky se smažit v pekle. A on je absurdní člověk, jo? Jemu nevadí, že zanikne, protože on je s tím smířený. Absurdní člověk ztratil naději, jestli si pamatujete mýtus o Sisyfovi. Takže jemu je to jedno. Jo? Ale zároveň to není zvíře, takže on nejedná instinktivně. A najednou tady máme ateistu, který nemá morálku. Jo? Takže tímhle vlastně dává za pravdu těm teologům. A já si úplně nemyslím z tohohle důvodu, že Camus to myslel vážně, že Marcel je hrdina, který se vzepře společnosti. Já myslím, že Camus věděl, že to není ten jeho ideální absurdní člověk, protože my přece víme, že na konci Sisyfos je šťastný. Je? A sice můžeme argumentovat, že Marcel je taky šťastný ve chvíli, kdy si uvědomí, že doufá, že na tu jeho popravu přijde hodně lidí. No, ale myslím, že jako tyhle dvě interpretace obě jsou obhajitelné. A opět, jestli jste to četli, můžete napsat do komentářů, která je pro vás zajímavější. No, takže tohle teda aspoň stručně, no stručně, myslím, že to má tak půl hodiny to video, ke Camusově cizinci. Kdybyste chtěli, můžeme od něj udělat třeba more nebo nějaké jiné esej nebo knížky, ale myslím, že ne. A příště, ještě nevím, na co se podíváme, příště bude to, co teďka vidíte na obrazovce, protože si to ještě musím rozmyslet. Takže jestli se vám video líbilo, samozřejmě jako obvykle můžete dát like, můžete dát subscribe nebo odběr, to je jedno. To je stejný totiž. A taky to video můžete sdílet kamarádům, kteří budou maturovat a tak podobně. A taky máme novinku malou, pokud byste nás chtěli podpořit, abychom měli aspoň na pivo, my chudáci učitelé a kameramani, najdete nás na Patreonu na stránkách www.patreon.com/napotítku.